Vítám vás u 23. dílu mýho let's playe na hru Sekiro Shadows Die Twice. Já jsem Chatfix a... já jsem minule chtěl jít přes, pomoct těm týpkům přes ten most, ale zjistil jsem, že je tam volitelný boss. Takže jsem se rozhodl, že to dělat nebudu, protože ten boss je kurevsky silný, dává mě na dvě rány pokaždý, nedá se blokovat a tak. Mám na něj, je na něj taktika, takhle různě, ale víte co, srát na to. Takže jsem se stáhnul odtamtud minule, kde jsem neudělal ten progres. A dneska se podíváme na tu hlavní misi teda, že půjdeme cestou za kurem. Takže my jsme šli tudy, že jo? Vlastně, tamhle týpci vole dělají, že o nás vědí, přitom o nás vědí pěkný hovno, vole. Tak a my se snažíme dostat, my jdeme za těma kouřema, tady už jsme to všechno minule prohledali, oh shit motherfucker. Fuck it. Už se nám to shodil ty? To ani neskouši. Gokansu, oh shit motherfucker. Já jsem mu nic neubral. Já mu nic neubírám! Oh, to bylo dobrý. To je zmrt, já myslím, že už ho mám. Já mám vole, že bys umřel už třeba? Hold on. To jsem trošku podcenil. Trošku hodně podcenil. Tak znova. Tak. Nebudem se s tím srát. Se furt snažím skoro s každým bojovat, jako teď se to snažím trošku proběhnout, ale... Tak moment, kde byl ten zmrt? Vyvončuji přímo na mě? Are you serious? Sráči. No co na mě vůbec koukáte? Fajtěte vole! To, že jsem mrtvý, neznamená, že mi přestanete fajtit. Tenhle frajer mi přijde trošku větší nebezpečí než ten druhý. Hehehe. Kdyby se fajtí proti dvěma, co ty kundo? Hehehe. Jak mu vůbec nenabíhá ten stagger, to je hustý. Tady by měl být někde ten taky, ne? Minimálně tady dole by měl být podle mě. Jo. Já si stejně myslím, že máme jít tudy, jestli se nepletu. Takže se tam ještě uvidíme, ale já se chci kouknout na jednu věc, jestli tady je ještě ten. Co co tady? Tady není voda? Jak to, že tu není voda? Počkej, já myslím, že tady je ten... Myslím, že tady je ten headless. To je jinudy? Zajímavý. Ale docela mě vyděsilo, jak jsem mu nic neubíral tomu tapekovi. What? Tak určitě. My máme problém!
Máme velký problém. Jo, pozor, to je ty vole, ona je z toho... Ona je z toho udělaná boss arena. Proč je z toho kurva udělaná boss arena? Nope. To je takový kundus. Ano, výborně. Dobrý, jsem rád, že můžeme jít znova. Já jsem jako je mohl eavesdropnout, tak já jsem je chtěl eavesdropnout, takže ten týpek mě viděl úplně instantně. Já jsem, zrovna jsem si všiml, že eavesdropnout, tak jsem si kliknul a tink. Sexy. Jsem chtěl využít ten svůj meč, pořádně nabitej, že jo? To bylo cool. To bylo dokonce hodně cool. Já mu dávám docela damage, ty vole. Co to bylo? Tě rakovina chytla, vole. Krása. To nebylo tak těžké, když byl sám. Sice se mi samozřejmě párkrát povedlo ho sešlápnout, což bylo docela důležitý, ale jinak cool. No no, vyrestíme. Máme už, nemáme už 4 prayer beats. Jo, jinak jestli slyšíte nějaký hukot, tak mi tady, vole, jede kousek větrák. Páč, pro... o, do píči. No tohle jsem zapomněl. Proč už prostě máme horko. Já jsem debil. Dobře já. Tohle mi docela jde teďko, nevím proč. Tak určitě. No a teď určitě se musím někde přichytnout, nebo tak něco. Co se to tady? Kdyby jsme šli dolů, dost možná, že musíme jít tam, ale Bůh ví. Je to dost možný. Protože tudy to asi nikam nevede, jak tak koukám. No, tudy taky ne, ale. Moment, moment. Jo, takhle, teda myslím, že to tak bude asi. No, tam je nově ten. Tamhle dole, tam je nový skulptor na ukládání. Ne, idiot, dobrý. Oh, tam jsou nové věci dokonce. Ne, dobrý. Hlavní je ta věc. Co tady? To je asi záchrana, kdybyste padali. Některé ty stromy jsou tady totiž čistě jenom proto,
abyste nepadli na držku někam dolů úplně. Tak jakože, kdybyste náhodou spadli, tak se tam můžete zachytit. Všechno by to mělo končit tam, kde to začíná, no. Not bad propojení. Co tady, nic? Dobře. Dobře, já myslím, že jsme ready. Jako teoreticky bychom asi mohli ještě na ten, nahoru na ten most, jestli tam něco není třeba. Vůbec netuším, kde jsem sebral tenhle ten klíč. Jo, tady jsme se fajtili vlastně poprvé s tím Genichirem, ne? Vole. Shinobi of the Divine Air, we meet again. Behold, the second mortal blade. What? Change Ashina's fate with such a thing. You are mistaken. Wolf. No one has the right to the dragon's heritage. It is no one's to bear. I wish there was another way. It's all right. Yes. Let's finish this. Proč já nefajtím s tím Mortal Blade, jestli je silnější, ty vole? Furt jedu ten svůj, normální. A to bude pain in the ass! I will restore Ashina to glory. Já to znám, to umím taky. Co už neznám je ten damage, vole, kurva. Jak to, že... To je zas prostě hra, vole. Jsem úplně dement, ty vole. Tak pojď. Tak proto dělali ten útok ze zhora. To dává smysl, aby mě naučili na tohohle toho buzenanta. Píče, já jsem zapomněl, že dělá tyhle útoky. Ty vole! To je kurva klouz vždycky. Píči. To je jedno, já jsem to posral, já jsem měl teďko nejít a healnout, já jsem si říkal, že to zkusím bez toho. A jako ne, že by to nešlo. Zatím nedělá nic tak special, co by nešlo a dost často už udělal dvakrát útok, který bych mohl sešlápnout. A jakože rozdílný dva útoky, což je dost cool. Jsem ztratil 3200 expů, to je docela dost, jsem si měl dodělat level, nevadí. Tak, pojď ke mně ty buzerant. Se sekám jak malou kurvičku. A. Chybička se vloudila. Tak. Co si dělal už minulé, vole? Tohle je nový. Kurva! Nejhorší je, že na těch jeho útocích nevidím nic special. To mi připomnělo ty útoky z těch mnichů.
Au, au. Au, au. Ech. No, nevěřím, že bude mít jenom jeden život. No jasně. Ježiš, on z něj bude headless. Teda ne headless. Immortality, že jo? Teda... Ne. To... Já mám pocit, že z něj bude jako ten červ, bych tak tvrdil. Co? Aha, dobrý, tak to je ještě horší. What the fuck is this bullshit? Holy crap. Z něj vyleze ten děda nebo co? To see Ashina return from the great beyond. Which means Sekiro. I must destroy you. Count Sekiro. On má tři. Au, au. Skoro jsem to stih. Jasně, vole, tato mrtka bude teďkon spojení všech těch buzerantů, že jo. Jako, už v tom vidím prostě ty prvky, no. Jakože třeba ta ženská, co se k vám vždycky dostala, když jste se healovali. Ten rychlej dráv byla ta elitka. Kámo. Dobře, já. Jo, jo. So far, so good. Nevím, jako, já jsem mu ani jednou nehitnul a popravdě jsem ani jednou neviděl čas ho hitnout. To budu muset... já budu muset vždycky projít přes toho dementa. Ajajaj. Myslím, že teoreticky musím zabít 4 týpky. No jasně. Jsem krypl, vole, já furt mám pocit, že bude dělat tenhle ten útok, vole, no. Dobře, on. Jo, povedle se mu to. Cripple!
Já defuju. Čum to na to vole prostě, já defuju, ale ty vole, ten týpek mě hodí do stegru vole během 3 útoků. Já jsem ale nepřepnul na pelety. Fakt by mě zajímalo, jak mám hitnout. Jako jestli tohle je poslední boss, já chápu, že je těžký, v pohodě, ale jako když ho nemůžu hitnout, tak jo už. Hovno. Ani kokot vole, si proti němu neškrtám. Je třeba dost možný, že, když já jsem ho teďka skoro dostal do stegru už, je docela možný, že, jakoby proti němu byly dobrý divine konfety, ale to je vždycky možný, že jo. Tak, už to tu zkouším nějakou dobu. Už mi dělá problém jenom ten poslední fight a to je proto, že nedokážu v tuhle chvíli reverznout ten poseraný lightin u něj. Nevím proč mi to nejde, ty vole. Teď jsem koukal na nějaký videjko a asi skáču, já vyskočím moc brzo, tak to zkusíme tentokrát, jestli se tam dostanu to. Tyhle ty... Chtěl jsem říct, že tyhle první dvě části už jsou, teda... Ty první dva životy jsou easy. Už. Pěkně s cukrem. Teď jsem to posral, úplně jsem mluvil. Pěkně s cukříčkem. To jde udělat. I bez cukříčku, ale s cukříčkem je to Fast and Furious, obzvlášť ta druhá část. Vidíte, že i tady mu stegruju docela. Tak. Zase, další část, cukr. Životy máme plný. U tohohle toho quick to odskočit a máte free útok. Co to posral? Sešlápnutí. To je docela důležitý se naučit, to do toho komba hodně dělá. Odskočit, pích, dva z útoky, free combo, hop, úskok, pích, dvoj combo. Bum, ready. Not so hard. Tak, dobré. Tak, chlapeček vole teďkon cvakne. Se teďkon změním takhle, teď by měl skočit nebo střílet. Skočit, to je lepší ví, protože mám cukr. Můžu hned začít stagrovat. Tady v té fázi já mám radši, když ho trošku nadimidžuju. Nejdřív. Ani nevím, proč furt vlastně zkouším vole ho damageovat ze začátku takhle. To je fakt, tady ho potřebujete nadimidžovat. To je v té fázi, prostě se potřebuje nadimidžovat a nejlehčí možnost damage je nechat to skočit a seknout. Teď jsem mohl znova. Pelet. Proč neodskočil? Tak pojď. No ale vidíte, to prostě nebylo vůbec worth, protože nemám moc, mám moc životu ještě. Zase se mohl. Tak skákej, nebo střílej no. Skákej!
Samozřejmě, že mi to zblokuje. To je přesně ono. To je přesně to, co potřebujete. Nezájem, prostě skoč. Ještě mu potřebuji na damage, to je furt málo. Kurva ale! Tohle jako ne. Jak mě jako seknu? No už by mohlo jít. Mám plný stagger. Cool. Můžeme ještě jeden healeček, skoč. Šup, šup. Každý damage v této fázi je dost dobrý. Hodně vám to ulehčí. Pohoda. Teď jsem měl, jsem nečekal, že to udělá dvakrát po sobě. Tohle jsem čekal. Ale až když jsem samozřejmě nemohl uhnout, tak co bude? Shit! Moc pozdě mi došlo, co dělá. Skak. Přesně to jsem čekal, že udělá. Jak ne? To je zmrt! Skoro. Tam jsem to posral, ale pak já už jsem nestíhal. Já už jsem neměl jak se nahýlovat v tu chvíli. Jsem to nestíhal. Mám i připravenou tu Divine Grass. Kdyby náhodou, ne? Jsem se dostal dost daleko. Já nevím, jestli ji stihnu použít, ale snad jo. Jako tam je pak problém, že on začne hrozně, nebo takhle, celou dobu je problém, že nás hrozně může doskočit a prostě vás sekat, když healujete. Ahoj. Nevím, zase jsem blokoval úplně zbytečné místo, abych šlapal. Přitom mi to šlapání v této fázi jde jako svině, ale... Tak. Nevím, proč jsem si nedal sugar jako vždycky, ale nevadí. Dáme to bez něj. Tři útoky dobrý. Jsem spoko. Proč to dělám? Já si to kazím sám, ale teďko. No. Tak zase, ale nevadí. Damage dobrý. Zrušit stagger. Ale ne, nevadí. 3 damage je zase dobrý. Tohle je nejlepší útok jeden, protože to víte, že tam máte zadarmo damage. Ale stejně se mi to moc dobře nepovedlo. Tak, šlápni si, viď. Pohodka. Oh.
půjdem trošku dovnitř do zemí, ale chci od té skály pryč. Bude střílet nejspíš. Dobrý, stihl jsem to, to bylo dobré. Se vždycky snažím dát ten třetí útok a dost často se mi to vymstí. Run! Ještě skočí. Bylo jasný. No, dobré. A kousnem trošku stegru. Celý stegr, dobré. Zase. Proč dělám tři útoky? Vždyť se mi to snad v životě nepovede. Můžeš zkusit utíct trošku. Díky. To je ono. Už asi zkusím nastagrovat. Tohle je nebezpečný útok, jsem měl spíš skočit. Chyba. Poskočí, jasný. Typický. Nevadí. Jsem čekal, že udělá tu otočku. Jak to? Zase. Uf. Zase tři. Úplně zbytečný, ale fakt, že jo. Dva, raz, dva. OK. Teď jsem to poslal sám. No a to je ono. Už jsem čekal, že ho budu moc. Ale až teď. Ne, furt to dělám moc brzo. Tohle furt zapomínám. Jsem doufal, že uteču teďko. Asi ne, teď mám hrozně málo životů. Ale hrozně málo. Hurá! Poprvý se mi to takhle povedlo. Já nechci nechat udělat ten útok. Jo! Ty vole. Třikrát najednou, když se mi to nikdy předtím nepovedlo. Fuck yeah! Já to tam! Ty vole, sráč jeden skurvený! Minimálně 3 hodiny mi to zabralo. Ty vole! Kokot jeden vyjebaný. Chcípně vole. Ne asi. Just do it! More, ty vole, hej, já jsem z toho tak zoufalý byl už, ale dobrý.
Tada pa pa pa, co dostaneme za immortalitu? Co dostaneme za immortalitu? Halo. Memory? To je jasný. A tohle je Dragon Flash, to bude... Jo, to bude tamto, jasný. Já si myslím, že vím, co to je. A to bude tohle, že jo? Now, sever these ties of immortality. My ne. No jasně, myslím aspoň to ne. Takhle něco vyřežeš určitě, ty krávo, ty vole, když to takhle budeš jebat. Nebo to je z minulosti. A nebo to je bait na druhý díl. Hoho! To bude bait na druhý díl, vole. Zase bude Shinobi. Kurva, to bylo dobrý. Co k tomu říct? Já popravdě nemám k této hře moc co dodat. Já nemám co k tomu moc dodat, protože jako hodně lidí říká, jako, že žádná hra nemůže mít 10 z 10. Naštěstí já nejsem normální člověk. Moment. To je začátek nebo konec? To je normální začátek, že jo? Jsi viděl nějakou ukázku? Jo, dobrý, to stačí. Takže, jak říkám, jako popravdě já fakt nemám co vytknout týhle hře moc, jakože jasně, jsou tam nějaký hovna, jakože prostě některý bosové, jediný co mi tam fakt trošku vadí je to, že u hodně bossů mi přijde, že nemáte možnost zjistit, jaký prosthetic tool na ní bude fakt fungovat. Jo, vemte si tu headless opici. Podle mě tam nikdy nebylo napsaný, nebo jsem to nikde neviděl aspoň. Musel bych si to jako, nebo bych to musel nějak úplně prošíst, já nevím přes co, jak na to ty lidi přišli, nebo něco, nebo jestli to tam někdy bylo zmíněný, nebo takhle. Ale to je taková jenom malá vada, jako, proč by vám to měli říkat, proč by vám to měli ulehčovat, oho. Kámo, tady když použiješ voštěp, tak je to vole čtyřikrát lehčí, protože mu prostě stegrneš čtvrtinu životů. Aha.
Jo, nebo s tím týpkem mlžným, snapseed, uberete mu 10% života, nádhera, easy. Proč by vám to měl říkat, proč zase na druhou stranu? Takže, popravdě, já nemám moc co k této hře dotknout. Gameplay, výborný. Hodiny jsem na tom strávil, ale nevím, kdybyste to hráli fakt rychle, tak podle mě to do 3-4 hodin máte dohraný, bez prdele podle mě. Podle mě úplně bez srandy to máte tak do 3-4 hodin hotový, aniž byste se moc snažili, protože těch možností, jak to outplaynout na pohodku, je fakt jako dobrý. Když jste fakt dobrý a dokážete, podívejte se ten poslední fight, měl 4 životy, ale když jste to zahráli kurevsky dobře, tak ho máte za 5 minut hotový. A u ostatních věcí se nemusíte úplně nějak dlouho zabržďovat. Jako kde máte největší sek? Já jak jsem to po druhý procházel, tak mi žádný boss netrval víc jak 20 minut. Jsem každýho bossa jsem tam bude prostě sesekal jak malou děvku. A šlo to v podstatě. Pak jsem se zase zabrzdil jako tady na tomhle tom posledním týpkovi. Pak jsem se zabrzdil jsem se na tom... Co bylo před ním? Na nějakých těch elitkách jsem se tam zabrzdil, to jo. To určitě. Ale jinak celkově jsem přísahám, že jsem po druhým, jak jsem nenatočil toho Wolfa, tak jsem to začal hrát znova. Jo, Owla. Tak jsem to začal hrát znova. A do 2-3 hodin čistého času jsem se dostal tam, kde jsem v podstatě byl, i když mi to předtím trvalo třeba 12 hodin. Takže gameplay je sice možná trošku kratší, ale to je jedno, ono vám to nahrazuje prostě tím prozkoumáváním, tím, co tam všechno je. A takhle, samozřejmě, když to budete prozkoumávat všechno, tak vám to bude nějakou dobu trvat, třeba 10 hodin, ale nemyslím si, že ten gameplay je 10 hodin, no, i to určitě ne. To i Call of Duty má podle mě další gameplay, ale tam je to zase natáhlý úplně samozřejmě manuálně, takže to je první příklad, ale jenom prostě jsem řekl. Takže možná za dílku, ono totiž, jedna věc je proti Dark Souls jiná, v Sekirovi, teda ono je tam víc věcí jiných, ale to, co vás nepraští do očí a je tam jiný, je to, že v Sekirovi je na každém rohu elitka nebo boss. Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale v podstatě i když začnete, tak jdete a tam máte hned toho orka, dost brzo, třeba půl hodinky po začátku, máte tam toho orka, jdete dál, máte tam další elitku. V podstatě toho generála, myslím, ne, takovýho, nebo prostě elitka. Pak jdete dál a je tam zase boss, pak utíkáte před tím hadem, pak to, tam se furt něco děje, furt utíkáte před nějakým, vole, nějakou mrtkou, bojujete s elitkou. Elitka za elitkou to je prostě, tam fakt není moc velký prostor, vole, mezi každou lokací, která trvá třeba fakt těch 20 minut, taky elitka nebo boss. A to je proti Dark Souls úplně jiný, protože tam... Za prvý tam nepoznáte úplně elitku, v podstatě byste mohli říct, že na začátku je elitka, ale ten černý rytíř, dokud nezjistíte, aha, já ho můžu perinout a zabiju ho na 3 rány hned na začátku a v podstatě to není elitka, je to normální prostě týpek s větším damagem. Ale elitky jako takový v podstatě nemáte v Dark Souls, jakože že ho zabijete a není tam. To bylo, ty vole, možná v Bloodborne byly takovýhle, že jste je zabili a už se nespavnuli, jo, asi jo, myslím, že tam možná nějaký byly, ale nejsem si jistý, Bloodborne jsem nedohrál, nevím, nějak jsem se do toho zamotal a pak jsem nemohl najít cestu a tak dále, nicméně vrátíme se k Sekirovi. Takže gameplay možná byl trošku kratší, ale říkám, to bylo způsobený hodně těma elitkama a bossama, protože to bylo nahňahnaný, hrozně do sebe, hrozně nahňahnaný. Ne, jo, prostě všechno na sobě, bylo tam jakoby v podstatě málo fightů. Backstaby úplně úžasný tady v té hře, prostě ten gameplay je tak smooth úplně od začátku v podstatě, že to je neuvěřitelný, co tam prostě, jak to tam probíhá, to je úplně na pohodu. To je fakt superově udělaný a já fakt tomu nemůžu moc, to příběh je super prostě, jo, že prostě mu chcete v podstatě ho chráníte, ale chcete ho seřezat, abyste zrušili tu imortalitu. Možná nějaký zakončení, co se stalo s těma, že jo, protože je divný, aby Wolf přežil, když měl na sobě tu, tak by mohl třeba umřít jakoby, nebo něco, nebo by mu zmizel, nevím prostě, nebo třeba ten, co to tam kárvil, tak měl taky, myslím, že ten Dragonrod, nebo to byla jenom ta nemoc, nevím. Ale tak jako tak, prostě, když se nad tím zamyslím, tak to byl úžasný herní zážitek pro mě. Jakožto fanoušek Dark Souls a Bloodborne a takových věcí, tak to byl úžasný herní zážitek, který mě bavil od začátku do konce. Nestalo se mi tam to, že bych jako pak šel opět, mě už to nebaví. Stalo se mi, že mě nasral boss a pak jsem šel, už ho nechci dělat, pomoc. Jako třeba tenhle ten poslední, ale furt mě to bavilo, protože jsem viděl ten progres. A já nevím. Já nerad hodnotím hry bodama, to už jsem několikrát říkal, ale jako tuhle tu hru prostě hodnotil
Já fakt nevím, co bych vytknul. Jediný co, tak já nehodnotím nikdy muziku. Přiznám se, tady trošku navážu k Agraelovi. Agrael hrozně hodnotí třeba ještě muziku, co se tam hraje a tudy, což mně přijde úplně, jo, úplně, on je úplně unešený důmem, jaká je ta muzika, takhle se fot. Muzika u hry. Vůbec, já u většiny her popravdě tu muziku i vypínám, takže v tomhle tom já nemůžu říct, jestli Sekiro je dobrý nebo ne, a za tomu nemůžu vzít body ani přidat, takže prostě typ, pro mě je to fakt topovka z topovek. Prostě, co bych jí mohl vytknout, ten herní styl byl skvěle vymyšlený, to hukování, i v těch fightech se to dalo využít, prosthetic tooly, příběh super, nevím, za mě fakt jedna z nejlepších her, co jsem hrál za dlouhou dobu. A samozřejmě nedá se to porovnávat s hrou jako třeba Witcher, protože Witcher je prostě čistý RPGčko, zatímco tohle... Jo, vlastně mohl bych něco vytknout. Vytknout bych mohl to, že tam nebyl... Nebyly tam zbraně, nebyly tam dropy zbraní a takovýhle. To mě trošku mrzí. Fakt škoda, že tam není aspoň pár samurajských mečů, co mám může dropnout, jakož to v Dark Souls třeba. Jakože a kování, a pak druhá věc je kování. To je fakt, to bych mohl trošku vytknout, že tam není kraftění v takovém stylu. Je tam kraftění prostě tiktulu, ale to není ono. To není ono. To by měla být jedna část a pak by mělo být právě to, co bylo v Dark Souls, prostě kraftění ještě zbraně trošku. Jo, jakože bylo to tam nahrazené těma Enhanced Memories a Prayer Beads a pak právě těma prosthetic toolama, ale furt vám tam chybí to, že máte prostě od začátku zbraníčku, která vám jede bomby a s tou se tak nějak musíte vyžít prostě a to je takový trošku chudý. Takže jo, tady uberu bod a nemá to z 10 z 10, má to třeba 9 z 10, 9,5 z 10, nasrat. Takže jo, co k tomu říct, další průběh už točit určitě nebudu, ale uvažuji o tom, že si to normálně zahraju znova s tím vším vylepšením, dám si ty headlessy pěkně, ty buzerantky zasedaný, vole, mě serou, ale jednou jsem tam nechal. A nejhorší, že já nebudu mít teďko, ty vole, jsem si měl nakoupit nějaký ty, jestli by mi zbyly Divine Confetti. Já to nemám otevřený, jakože to nemůžu použít, dokud to asi někdy nezískám, já nevím. No, takže tak. To je asi všechno, co bych k tomu řekl. A počkat, teď už to ale můžu, podle vše. Jo, já nemám ještě ty emblémy, jasný. Takže to je moje hodnocení, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám zatím moc děkuji pod videem, už držím můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a já popravdě teď nemám vymyšlenou moc hru, mám jednu otevřenou na Steamu, tak jsem zvědavý, kouknu se na ní a možná si dám nějaký RPGčko, ale do té doby jinak nemám moc co hrát, takže uvidíme, takže díky, mějte se a čau.